Nepohádka o 3 sudíčkách. Holky, ještě ho roztočím na tu stranu a ještě zpátky. To máš za odměnu, ty jeden malý Radmile, povídá Bludislava, točíc s tou malou vyřezávanou kulípkou na všechny možné strany, protože v geografii si nebyla Bludislava moc jistá. Pořádně, Bludislavo, víš to, aby si se nesekal. Roztočená kolébka se pomalu zastavovala, když Kazimíra začala nad kolíbkou všelijak mávat rukama a počala předvídat. Čáry, máry, hezké nepěkno, tady máš mlhu, tady máš kouř a dým. Vidíš, už vytřeštil oči, ten náš hošík. Asi se začíná bát. To je dobře, holky. A teď, až povím 3, začneme všechny najednou spolu kvílet. 3 meluzíny, které se svorně držely kolem pasu, kvíleli a ječeli tak, že ten Radmil všechny pozoroval tak, že to při troše fantazie připomínalo, že se sem tam při tom úleku směje. Ty, Kazimíro, on se ti posmívá. Podívej na ty očička, jak mu tam svítí rarážci, povídá Bludislav. Já mu dám takové rarážky. Já mu je vymaluju. Já mu je vymaluju tak, že začne plakat. Přidá se Peruna a veme toho malého klučíka do náruče, kolíbá ho a zároveň mu šeptá do ouška. Tu něco o čertech, tu něco o plivnicích, bubácích a na toho malého koulí očima, že ten Radmil začal něco jakože blinkat. A tu Perunu potřísnil tak, že z toho určitě musela být hotová. Rychle šoupla toho klacíka zpátky do kolébky. Bludislava s Kazimírou se na sebe podívali a pronesli. My nevěděli, že to na tebe tak zapůsobí. Mohli jsme být ještě tvrdší a hroznější. Holky, to ten spratek. A podívejte, jak usnul a spínka. Radmilku, Radmile, dobrou noc. Ať tě blechy hryžou celou noc. Zamávali ještě předtím, než se zcela vytratili. Život šel dál a malý princ pomalu vyrůstal v jinocha, kterému už tehdy připravila zejména Bludimíra do cesty pár křivolakých uliček. Kazimíra zase okořenila, opepřila pár situací pocitem strachu, úzkostí. Peruna se vyřádila tak, že do cesty mu postavila pár zlých siluet, se kterými musel Radmil zápasit a občas schytat tu ránu, stejně jako nějakou uštědřit. Tu jednou došla králi Vladivojovi trpělivost a svého syna si nechal předvolat. Synu, čas neúprosně letí a musí samozřejmě vhodně a s určitým mne vlastním nadhledem reagovat. Synu Radmile, je 5 minut po 12, ale pořád máš něco jako čas. K tomu, aby si do 10 minut opustil náš hrad, tvůj dům a vydal se cestou necestou do světa. Že mámo? Ano, táto, ale nebude mít hlad ten náš syn? Ne, trpět hlady nebude. V kuchyni zbylo pár buchet od včera a naše kuchařky je všechny přibalily do uzlíků spolu s krabičkou cigaret a 2 pivištěma na cestu. Aby si se na cestě necítil tak sám. Půjde s tebou věrný druh, Panoš Biok. A bylo rozhodnuto. Spousta zážitků a nečekaných dobrodružství čekalo na Radmila a Panoše Bioka v tom světě.
Bylo jich tolik, že nestojí za řeč se o nich vůbec zmiňovat. Ale pro lepší představu. Poraněné koleno, zlomená levá noha, ústřel, pár monoků, vykloubené rameno, posléze nahozené rameno, pěstní souboje, nespočet útěků a převleků. To všechno a ještě více byla samozřejmě práce Peruny, která moc věděla od Bludislavy, která mu ty cesty různě dokázala zpřeházet, a Kazimíra také nezůstala pozadu s tím nepohodlím. Až do chvíle, kdy Radmilovi skřížila cestu úplně nová bytost, žena s vlasem plavým a dlouhým po ramenách, modrýma očima, prsy velikostí číslo 2 až 3, úzkým pasem a pevnými boky a pěkně kulatým zadečkem. Její jméno bylo zašifrováno v adrese jejího e-mailu. Pretty Snow Girl 69. Ani Biok nepřišel zkrátka a domů si přivezl Playmate Sugar Baby, se kterou už čekají druhého potomka. Zazvonil zvonec a Radmil spolu se Sněhulkou žijí spokojeně dodnes. Mají 2 kluci a 2 holky, barák, auto, zahradu a nespočet fotek na obličejové knize. Spolu s rodinkou Bioku. No a Meluzíny, Bludislava, Kazimíra a Peruna pukají vzteky.